Krásné dobré ráno, my začínáme s párkama dneska. Já jsem si koupila, totiž včera jsem mi zapomněla ukázat. Tyhle si párky rostliny vypadají teda jako fakt dost věrohodně. Takže si je hned jdeme dát ke snídani. Korvin má dneska teda ultra špatnou náladu. Ultra. Takže Korvin, nedávej to. A opatrně, jak nespadneš, jo? Nedávej to medlince. Medlinka nechce. A má ultra špatnou náladu, takže dneska to bude asi opravdu hodně špatný, ale tak je to asi tím, že prostě já mám menstruaci a on to všechno přebírá, takže si myslím, že oba dneska budeme asi odpočívat hlavně a ležet a budeme se třeba jenom projít a chceme se podívat na ten stromeček dneska, tak uvidíme, jestli se do toho vůbec pustíme. A já doufám, že to bude v pohodě, že pojedeme. No, je tam jídlo, viď? Tak já si jdu udělat ty párky. Proti gustu. Dobrou chuť. Sru pustit do celobytového úklidu. Už se na to chystám asi 4 dny. Ano, jdeš mi pomoct? Ty chceš kalendář, viď? Tak ti dám rovnou kalendář. Jsem na něj úplně zapomněla, že se připomenula ta dítko naše. Ještě je se připomenula. Tak máme tady teda trošku bordel a zemi, ale to nevadí. Medlina to přišla zkontrolovat, 21. 22, medli, běž. Běž, tak. Tady je zase banánové. Ty vole, neuvěřitelný. Ještě zítra. Pak už je dobrý den. Tak, rozdělávám. No, budeš mít dneska dobrou náladu. Se ti to zlepší, tvoji náladu. Spatnou. No a já to teda tady nějak ještě půjdu poklidit. Panovi Janovi jsem včera stihla uklidit stůl. Vypadá to, že teda moc ne, ale to se dá jenom prešty krabice a bude to čistý. Musím vymyslet něco k obědu, vytřít, vyluxovat, no prostě klasika, jako chtěla bych to udělat, teď tady máme na štědrý den prostě uklizeno. Veď. Dobrá, Suženka? Jo? Ty bys si taky chtěla něco? Ty chceš jenom být tady s náma, veď. Tak a myslím, co Korvin spí, tak já tady vařím polívku červený řepy, protože jsem ty řepy měla hodně. A tady se vaří brambory. Budeme mít dneska veganskou sekanou a polívku z červený řepy. Vždycky jenom takhle nakrájem na kostičky a podle toho, jak mi bude chutnat, tak uvidím, jestli ji rozmixuju, nebo to nechám takhle celý. Je tam mrkev, je tam petržel a zatím nic, takhle jenom. A já jdu tady zkusit trochu poklidit. Korvin už dostal předčasný dárek, já jsem se rozhodla mu dát ty zvířátka od tuby, protože dneska má fakt špatnou náladu. Něco ho asi hrozně moc trápí. Tak jsem se rozhodla, že tady si budeme hrát s těma zvířátkama. Taky tady, no to je kobylka, viď? No, to drží má motýlka. Tam má ještě nějaký, co jsem koupila včera v Pepku, takový větší zvířátka. No, to je motýlek. Je motýlek. Tak si tady budeme otvírat knížku o doplňovací zvířátka. Víme, jestli mu to třeba lepší náladu trošku. Jako těch dárků dostal hodně, tak dneska výjimečně dostal jeden, který mu udělal radost, viď? To je šváb? Tady motýlek. A tady druhý, který motýlek. Tam je beruška. A kde je beruška, Korvi, dáš tam berušku? Ano, to je beruška. Tak tam dej berušku. Máš ji v ručičkách. Tady, dej sem. Máš... Ano, tam je beruška, ty jsi šikovnej. A druhá tam je taky, no to víš, že jsou tam opěvy.
Honzik se vrátil z práce a my jsme nelenili a sedli jsme si do auta a jedeme se podívat na stromeček, jo! Konečně! Já jsem ho chtěla vidět, já jsem ho vlastně viděla jenom jednou od té doby, co jsem tady v Praze. A bylo tam takových lidí, že jsem ho vlastně skoro vůbec neviděla. Takže doufám, že to bude trošku volnější dneska. Doufám, že dneska to bude takový hezký. Samozřejmě nechceme se nikde jako zhlukovat, zdržovat. Chceme se jenom podívat, ukázat Korvišťákovi stromeček a je zase domů. Nechceme tam prostě nikde vysedávat nebo nevím, co tam lidi dělají, že tam právě třeba půlku večera. Prostě taky může stát, že projedeme okolo a pojedeme domů. No, protože tam bude hodně lidí, no, jasně. No, já se jako doda pomoc znát nechci. Jo, já taky ne. Že to uvidíme až na místě. Ale chceme ho ukázat hlavně Korvinkovi, aby viděl obrovský svíčící stromeček. Krásný, veliký, pražský. Prostě úplně. Ale samozřejmě by nám stačilo nějaký pidi mini. My jsme třeba na vesnici měli úplně pidi mini stromeček, taky jsme na něj chodili se koukat, jak ho rozsvícej. A bylo to hezký, takže klidně i takovýhle malinký by nám stačil. Úplně bohatě. Pardon. Tak. Takže se tam jdem podívat. Těšíš se? Jistě, že. Mhm. Taky jsem tam dlouho nebyl už. Tak ty tady žiješ celý život, ty jsi určitě byl. Několikrát, ale už jsem nebyl dlouho. To jsme spolu jsme tam nebyli třeba, že jo? No my ne, no. My spolu vlastně vůbec. Paradoxně. Takový symbolický, to bude první Vánoce, kdy se jdeme podívat společně na stromeček. Koukněte, jak je ta pařížská krásná. Tyjo. Oni to mají tak hezky vyzdobený vždycky. Ježiš, to je úplně nádhera. Úplně chytám, konečně chytám tu vánoční atmosféru. Tyjo, bomba. Se těším. Jak malý dítě se těším. Wow. Jako takhle blízko se dostat, to je mazec. Je nádherný. Je tam stromeček gorlý, jo. A svítí, viď? No jo. Já jsem dobrovolně jen tak Pryč. Já jsem tady zvat. Okay. Yeah. To je úplně úžasný ten stromeček. Jako jo, chytám už konečně vánoční atmosféru. Chápu, jak si to jedil pan Griswold, když dostal výzok měl doma, ale ten stromeček. To neznáš? Ne. Vlávný Vánoce, nebo ty taky, jak dát ten stromeček v tom baráku, ne? Ve dvě patrovakou otevřeli, mladí to všechny okna. Ty, jak se to jmenuje? Proboha, já nevím. To je jedno. To určitě budu dávat, mám to koukat a pak vám to připomenu. Tak, a já se s váma rovnou tady rozloučím. Tady hezky za stromečkem. Tak se mějte krásně a uvidíme se u dalšího vlogu.